jsem Zošibrýka a dneska Zošibrýku z Minecraftu. Dneska tady máme novou takovou minisérii, která se jmenuje Farmcraft, protože máme tady takovou zajímavou mapu, která v podstatě by se dala počítat jako Farming Simulator, v podstatě takovej. Protože tato mapa se teda jmenuje Farmcraft, ve kterém budeme mít úplně totálně luxusní farmu. Zase úplně něco takového jsem fakt jako v životě neviděl. A budeme na té naší farmě prostě normálně pěstovat nějaký plodiny, který potom samozřejmě budeme prodávat, budeme získat samozřejmě peníze a upgradeovat naší farmu. Hlavně teda musím říct, že tam jsou customizované plodiny v podstatě. Takže úplně totálně nový plodiny, máte tam třeba ananasy, co jsem třeba taky jenom zběžně viděl, protože doma v Minecraftu ananas nemáte, což je prostě luxusní a není to vůbec modovaný. Jak si můžete všimnout, máte tady, jak jsem třeba říkal, máte tady ananas, máte tady dokonce i stromy, který prostě mají na féra prostě nějaký jako ty ovoce a podobně. Koukám, že tady je kukuřice, palma a nějaká. Bude to opravdu luxusní, takže pokud chcete, abych z tohohle udělal nějakou minisérii nebo nějakou i větší třeba klidně sérii, tak mi to napište do komentářů a když tady bude lidi 800 lajků, tak udělám z tohohle minisérii nebo nějakou prostě sérii určitých dílů a bude to paráda. Dost se na to těším, vy víte, že já tady Farming Simulatory mám hrozně moc rád, už jsme hodněkrát Farming Simulator točili, ale tenhle ten Farming Simulator vypadá opravdu luxusně, takže jdeme na to, tady dáme press to start a jak si můžeme všimnout, tak momentálně máme 10 coinů. Jenom 10 coinů, bohužel. Máme tady takový menší tutoriál, kde nám teda budou ukazovat, co a jak máme teda vůbec dělat, na to se potom kouknem. A tady můžeme rovnou kliknout, že půjdeme teda jakoby do farmy, teda tu do farmy, no kliknout ne, a tady tudy můžeme jít teda jako směrem k naší farmě. Asi tam někam, no to je jedno. Tady máme teda menší tutoriál, takže se koukneme, co a jak tady musíme teda dělat. Čož je to, welcome to Farmcraft, Minecraft Farming Simulator, takže opravdu to je Farming Simulator, já si nevymýšlím. Blablabla, že jsme prostě dostali farmu od našich od naší babičky a dědy. Jo, naučili, že family farming, jasně, že musíme teďko řešit prostě naší farmu a musíme ji obhospodařovat. Musíme samozřejmě zasazovat semínka tím, že budeme tam jakoby mít dokonce i rage a lopatu a tím prostě tam budeme na různých plotách zasazovat semínka. Once planted, wait for the crop to grow, each crop entry seed will have three stages before. Jasně, každá ta plodina bude mít tři fáze, jak dlouho prostě se bude jako růst, takže bude malá, velká, pak největší, prostě nebo vyrostlá a už ji budeme moci sebrat. Takže to bude super. Můžeme ji sbírat pomocí harvestru, jasný, chápu. Potom ty seedy si můžeme kupovat na marketu, chápu. When using your harvester and grow crop, it will drop number of fully grown crop. Jasně, když budeme používat ten harvester, tak to bude toho dropovat jenom samostatný prostě ty plodiny, které můžeme prodat. A tady potom ty plodiny můžeme prodat právě tady. Tu se harvested crop, volky tu shop omatic. Jo, tady v tomto můžeme prodávat právě ty věci. Samozřejmě každý den přijede nějaký obchodník, který to sebere a nakoupí, takže klasika. Jasně, teď dokonce máte i tu věc, že tady máte dokonce traveling merchanta z klasického Minecraftu. Akorát to máte udělaný úplně jinak, že v podstatě každý den nejen, že přijede merchant, který prostě koupí ty věci od nás, ale zároveň my si můžeme koupit speciální věci od něj, ale zůstane u nás jenom určitou chvilku, takže fakt jako musíme si dávat na to pozor, aby jsme to fakt stíhali. Dokonce si prý můžeme kupovat jeho traktor, nebo dokonce i pojízdního polárního medvěda, což je prostě luxusní, kdo by to nechtěl. No a potom tady samozřejmě budeme mít i moci, že budeme moci to zvířata nějak tady chovat. A to bude celkem taky docela zajímavý. This is where you already, jasně, tady v tom teda budeme mít zvířata všechny. Ty barny, tohleto celý prej produkujou takzvaný fertilizer, což je hnojivo a můžeme ho použít na zrychlování těch stagí právě při těch, u těch rostlin. Čím více těch zvířat budeme mít, tak tím více toho hnojiva se vyprodukuje. Takže v podstatě z těch zvířat to nemůžeme jakoby prodávat, ale budeme to moci prostě využívat jinak. No, takže jdeme se do toho vrhnout lidi. Jsou na to hodně zvědavý, kolik teda stojí jedno zvíře.
Jedno zvíře stojí 40 coinů na začátek. Podle mě, čím víc budeme jich chtít mít, tak tím víc to bude podle mě stát. Tady podle mě potom se nám bude spavnovat ten fertilizer, to hnojivo, takže to bude celkem zajímavý. Ještě je super, že u toho vždycky máte i ty ten tutoriálek, protože kdybyste třeba náhodou nevěděli, co máte dělat, tak jako je to potom na prd, jo. No, my si jdeme na začátek teda koupit samozřejmě seedy, takže kde máme teda možnost si koupit nějaký ty seedy? Kde máme vůbec nějaký ten shopík? Tady máme náš barák, to je jasný. Tamhle vidím, že je farm airfield, jasně. Tady teda přejede vždycky ten traveling merchant, na to si musíme dávat teda pozor, jenom teda fakt jako nevím, v jakou určitou hodinu teda on bude přijíždět. Klasický čas v Minecraftu samozřejmě máme, koukám, takže prostě třeba za chvilku bude noc a podobně. Tady máme samozřejmě, tady máme možnost teda podobně něco plantovat, jasný, ale my potřebujeme nějaký semena. Za prvé, to je to nejdůležitější, potřebujeme semena. Tamhle koukám, že máme nějaký ten shop, takže se do toho jdeme rovnou kouknout. Koukneme na ten shop a rovnou hned tam něco prostě hodíme, ty gráso. Seed market. Máme momentálně 10 coinů, takže co můžeme koupit? Za 10 coinů můžeme koupit salát, nebo můžeme koupit tomato, anebo corn seedy. Já koupím teda asi corn seedy a tomato seedy, aby jsme měli dvě různé věci. A rovnou to tady někam plantnem. Kam bychom to teda mohli dát? Já si myslím, že asi třeba sem. A ono se nám to zasadí jakoby, jako na šest těch, na šest možných míst, což je docela zajímavý. Jedny semínka na šest různých míst. Tady dáme teda kukuřici, takže tady máme teda Tady máme... We have gained 10 coins, protože získali from your local government farming grant. Oh, získali jsme další 10 coinů, jdeme si koupit rovnou další věci. Tam máme teda rajče a tam máme a tady máme teda kukuřici. Takže koupíme si ještě teda salát za 10 coinů, protože jsme dostali prej od radnice nějakých 10 coinů, což je prostě super. Jen jakože grant jsme dostali na začátek, ale ok, no. Dobrý, takže asi tak. Interact with the harvester on the middle of the plot. Jasně, pokud chceme teda harvestovat, takže asi tak. Ok, musíme teď teda počkat, než se nám to teda, vyroste. Dej si můžu došli, už nám to teďko vyrostlo po jedno, což je super. Teďko počkáme, jestli se nám vyroste třeba i tohleto, protože jestli tam tohle vyroste, tak by to bylo taky super. Já právě jenom nevím, jak dlouho to ono to trvá, víte co, prostě to je jako nejhorší, že nevím. Oh, už to vyrostlo, yes, vyrostlo to vejš a tady teďko za chviličku by nám měl vyrůst i teda ten salát. A co se mi taky hrozně líbí, že to fakt máte customizovat, že to vypadá úplně totálně jinak, jako jak kdyby to byl nějaký farming simulátor, jednoduše. No, vypadá to fakt suprové, to vypadá. My teďko musíme počkat, ano, pozor, počkej, už teda, je to vyrostlý nebo ne, co mám tohleto, X? Used to chop down trees. Harvester, pozor, máme harvester. A už jsme to sklidili, paráda. Dobrý, takže kukuřičku už máme, takže kukuřici rovnou můžeme jít prodat. Prodáme ji, šup. Dobrý, prodali jsme to za 6 coinů, jsme to prodali. Takže kukuřice se prodává za 1 coin. Vydělali jsme v podstatě 3 coiny. Díky tomu, že jsme to měli, no nic moc, ale ok, koupíme si to teďko momentálně dvakrát, ještě jednou to kup, dobrý, a rovnou tady rovnou jdeme teďko teda zasadit nějaký ty věci, hodíme to teda sem a rovnou další kukuřici hodíme sem, paráda. No, salát se nám furt tam ještě roste, tady furt ještě nevidím žádný rajčata, takže rajčata ještě na ně musíme momentálně počkat, bohužel ještě nemůžeme ty rajčata tady nějak jako dělat, nebo sklízet, přece jenom rajčata budou asi na deal, no jednoduše. Jinak co to tady koukám, to je ekonomie, to nic, tamhle je Forest Island, ty kráso, co to tady máme? To je ostrov, který si můžeme otevřít za 300. Je možný, že tam teda potom budeme moci třeba právě stavět nebo dávat ty stromy a různý věci potom další jiný dělat. Třeba tamhle koukám, že se nám to potom taky budeme krýt a tam máme taky různý další věci. Ty kráso, to se mi třeba líbí, že tady fakt si můžete potom jakoby odemknout další různý místa, abyste teda mohli dál potom pokračovat v nějakém tom vašem farmaření ještě někde jinde. To je hodně hustý. Hele, takže tohle jsme nakupovali za 7 coinů a kolik teda vyděláme, by mě celkem zajímalo. Šup. 12 máme, no tak jako nějaký výdělek tam je, ale že bych se z toho zbláznil, to zase jako teda ne, no. Tomato seedy tady koupíme a momentálně asi už nic jiného, nebo koupíme ještě teda corn seedy a necháme to teda tady takhle šup a ještě jedny ty corn seedy hodíme sem. Musíme samozřejmě vydělávat prostě na všem, prostě musíme vydělávat co nejvíc. Tady teda ten salát mě přijde, že furt jako nevyrost, já zkusím ho teda pokácet ještě, no pokácet, nějak sebrat, bohužel to teda nejde, což je celkem škoda.
Ale hold, co se dá třeba jako dělat? No, nevidím teda, že by furt ještě přilítával teda ten merchant, to teda jako furt jako nevím. Je možný, že se mi to teda ukáže třeba přes celou obrazovku, že třeba přiletěl. Je to možný, já třeba jako nevím, za jak dlouho se mi to ukáže třeba. Ale necháme se překvapit, asi jednoduše, protože nevím, co jiného bych jako měla se s tím jako dělat, no. Takže asi tak, hele, jinak mohli bychom se kouknout, jestli si nemůžeme koupit ještě nějaký ten upgrade tam do těch míst, ale koukám, že asi nemůžeme, že budeme muset nejdřív koupit teda tam ten, ostrov a potom budeme moci jít dál asi v rydně. Už můžu ten salát, paráda, ten si vezme, můžeme dokonce i kukuřici, což je taky super. Máme tady další kukuřici, tu taky vezmeme, paráda, a jdeme to rovnou teda všechno prodat, jo? Budeme mít teďko docela dost hodně peněz, takže šup, prodej to. Super, máme 32 coinů, což je hodně hustý. Já bych teda nakoupil asi nejvíc teda teďko ten salát, protože ten salát mi podle mě dal asi nejvíc. Rovnou se můžeme kouknout, za kolik jsme ho teda prodali. Salát jsme prodali 1 za 3 coiny. To je docela dost, abych se přiznal, takže šup jeden salátek, druhý salátek a třetí salátek. Super, super, takže tady to nám krásně roste. Nevím, jestli můžeme jít rovnou spát nebo ne, ale můžeme to jít rovnou zkusit, jestli můžeme se jít vyspat, nebo počkej, tady, jo, tady tu jsme vyšli. A jo, mohli bychom si zároveň za chviličku teda koupit i teda nějakou tu krávu. Ta stála ale 40, co? Takže na to ještě musíme stejně ušetřit. Taky degeš. Nevím, jestli můžeme teda fakt spát, ale podle mě, jak to tak vypadá, tak asi spát vůbec nemůžeme. Hele! Partner, dobrý den. Koukám, že arriving in 10 minutes, traveling merchant za chviličku bude přelítávat, nebo za chviličku. Za 10 minut bude traveling merchant přelítávat, takže bychom teoreticky mohli ho třeba navštívit, i když si spíš stejně myslím, že si u něj nic nekoupíme, protože nebudeme mít na to peníze. Takže tak, no, dobrý, tady nám teda furt neustále roste ten salát, takže tohoto bychom teda klidně mohli prodat, šup, prodej to, díky moc, máme 8 coinů, takže bychom ještě mohli koupit jedny tomáta a můžeme je rovnou tady teda rovnou dát, šup, jedny tomáta, další tomáta rovnou můžeme zase sklidit, super, ono se nám to teda tím pádem ukazuje přímo nad tím, dejme, jak máme tu žlutou čárku, žlutou čáru, tak v podstatě ona nám ukazuje, jestli tam můžeme teda pěstovat něco, anebo nám ukazuje, jestli tam můžeme už něco sebrat, což je jaký super. Máme 13 coinů, koupíme ještě jeden salát, když tady máme jednu tu možnost, takže hodíme sem a teď už stačí jenom počkat, teď už prostě musíme jenom počkat, než nám vyroste salát, za chviličku nám teda přiletí i teda ten traveling merchant a já ještě budu doufat i v to, že se nám za chviličku vymění tady ten seed market, že se nám vymění, že bychom tam třeba měli právě nějaký jiný plodiny, přece jenom nechceme jenom pěstovat salát, kukuřici a mrkev, teda kukuřici a tu tomato. Rajče, boha, já si neukážu furt vzpomenout na rajče, nevím proč, pedegeš. Takže asi tak, počkáme asi chvilku, než se něco jako tady uděje a uvidíme. Hele, já to schválně zkusím, jdeme schválně doma chrápat a jestli se ráno zbudíme a budete v pohodě, to bude super. Jo, no má jsme se probudili ráno, takže parádička, takže je možný, že máme všechny, ne, nemáme to vyrostlý všechno. Já jsem trošku očekával, že to bude mít všechno vyrostlý a ono prdlajs. Škoda. No, nevadí, hele, tak aspoň můžeme tady posekat, že jo, ty tomáta, ty si vezmem, ale stejně si myslím, že teda ten salát za chviličku už stejně bude, takže snad už to teda bude, jako já v to doufám, jako už tady čekám hrozně dlobu na ten salát, ale koukám, že už jeden salát máme, dobrý, jeden salát, tady za chviličku bude druhý salát a třetí salát, takže během chviličky to půjde, počkáme si, já počkám, furt čekám. Furt na něj čekám, hej, ale jako, to už by měl dávno vyrůst, no tak já to jdu prodat, kašlu na to, prodáme to, o, a najednou už to je, to si dělali ze mě legraci, ne? Hrozný tohleto, dobrý, rovnou to prodám, možná už máme teda nový semena, takže bychom toho rovnou mohli teda využít, nebo aspoň se teda kouknout, jestli máme nový. Ne, nemáme, furt tam máme jedno a to samý, což je celkem jakože škoda, abych se přiznal. Je možný, že ale tady momentálně v této oblasti můžeme pěstovat jenom tohleto. To je možný. A nebo je možný, že v podstatě na každém ostrově můžeme pěstovat něco jiného. Co tady vůbec máme? Buy seeds found on each island.
Number of crops shop. To je jakoby není, že by napsáno, že by se to mělo měnit, no. Což je docela jako teda docela naprd, abych se přiznal, no. Já nakoupím co nejvíc teda těch salátů, protože ty saláty se opravdu vyplatějí. Ty jsou opravdu super. Ty vydělávají strašně moc. Takže toho právě musíme využít. Šup, ještě tam hoď jedny. Ještě máme troje saláty, takže šup, šup. A ještě jeden salát, ten hodíme teda sem. Máme ještě momentálně 9 coinů, takže můžeme nakoupit třeba tu kukuřici. Ta je za 3 coiny, takže to můžeme nakoupit 3x. Kup to, ještě jednou a ještě jednou, paráda. Rovnou tady můžeme sebrat i další salátek, takže parádička. Rovnou ho můžeme prodat, můžeme samozřejmě vzít další věci. Prostě musíme vydělávat na všem. Na féra musíme vydělávat na všem. Jinak to prostě nejde. Hele, 21 coinů máme, ještě 14 a ještě jednou. Dobrý, máme teda 4 tomáta a 3 kukuřice. Jedny hodím teda sem, jedno hodím sem a pak už to budeme házet tady, takže takhle. Raz, dva a tady 3. Paráda. Musím říct, že teďko máme plodin teda habaděj. To vám teda řeknu. Plodin máme teďko strašně moc. V podstatě máme 4, 8, 12 a 13 políček máme zadělaných nějakým právě nějakýma věcmama. Což je hodně dobrý. Já si myslím, že z těch peněz, co teď momentálně si tady vyděláme, ať už z kukuřice nebo z čehokoliv, až budeme mít 40 coinů, tak si na féra půjdeme koupit nějakou teda tu krávu, aby nám to začalo pomalu, ale jistě vytvářet ten fertilizer, protože fakt potřebujeme, aby jsme to trošičku urychlovalo. Protože to bude daleko lepší potom, když to budeme mít takhle urychlený, no. To bude hodně zajímavý, ty kráso. No, tam už se nám teda roste kukuřice, to už to jde pomalu ale jistě nahoru, což je hodně dobrý. No ale já musím čekat furt stále na ten salát. Ten salát, ten bude hodně dobrý. A furt ještě nepřijel ten traveling merchant. Já jako furt taky na něj čekám, až přiletí to letadílko. Já chci vidět prostě, jak přiletí letadlo, nebo se tam, je možný, že to letadlo se tam jenom spavne, jo. Takže asi tak, jako, nemůžeme si dělat žádný jako milý naděje. Jinak si myslím, na féra, tamhle, že budeme pěstovat jiný nějaký plodiny a tamhle, že to bude taková jakože tropická část, že tam budeme právě pěstovat asi ty ananasy a podobně. Takže musíme se asi nechat překvapit, no. Tamhle to vidím, že prostě tamhle můžete koupit další most a tamhle je další most, ale my se tam odsud takhle tudy dostat nemůžeme, no. Což je třeba škoda. No, hele, sebereme tady kukuřici. Tu už máme teda první vyrostlou, tady máme další kukuřici, dej mi ji, díky. Tady ta kukuřice teda ještě vyrostla, no i což se celkem divím. To je docela jako zvláštní, tady rovnou můžeme koupit, nebo vzít ty tomata. To bychom měli, hele, já to jdu asi prodat, protože stejně bych tady tak čekal jak magor. Kolik z toho bude mít coinů, to teda vůbec nevím, ale podle mě docela dost. Hele, další věci, co už můžeme prodat, máme 24, takže rovnou teda nabereme další věci, co můžeme prodat. Díky, tady máme další ty tomáta, dej mi to, šup, a tady máme další tomáta, ty kráso, teďko se to všechno nějak vyrostlo, což je super, aspoň máme co dělat, tam máme další kukuřička, to je ta zrovna ta, kterou jsem chtěl, aby mi už konečně se dala, hele, salát, šup, dej mi ho, rovnou to taky prodáme, ještě něco, vypadá to, že ne, tady máme další salát, tak ho taky vezmem. Hele, za 2 minuty přijíždí ten traveling merchant, tak to je aspoň super, že vám to neustále takhle ukazuje, že za chviličku jsem tady, za chvilku přijedu, jo, prostě. Z té si myslím, že já si tam asi u něj kupovat nic nebudu, už jenom z toho důvodu, že já prostě mám teďko ten na začátek fakt jako málo peněz, takže asi tak, jako... Stejně to pro mě jako bude k ničemu, ale alespoň můžeme se kouknout, co tam jakoby bude mít. Třeba bychom se mohli prostě příštím videjku třeba právě u něj něco koupit, to si myslím, že by mohla být parádička. Ale jak tak koukám, to, že jsem ty krásu utratil všechny peníze za tyhleto, tak se parádně vyplatilo za to jídlo, protože čiště to mám 174 coinů, to je fakt paráda. Koupíme si teda tu první krávu. A pak nakoupíme za zbylý peníze teda další věci, takže hele, první kráva, koukám, že kráva je teda, všechny krávy jsou za 40 coinů, i když teda ne, že krávy, teďko momentálně já jsem si tady koupil teda slepici,
Takže máme slepičku, máme první slepičku, já jsem za to rád. Jdeme si koupit teda další saláty, raz, dva, tři, čtyři, kolik jich koupíme, možná ještě koupíme pět, šest, sedm a ještě jeden koupíme. Dobrý, teďko nakoupíme nějaký tomáta. Dobrý. Musíme jich nakoupit celkem dost, 4 minimálně. A teďko koupíme už jenom ty korny, jo. 2, 3, 4. Za zbylý prachy prostě teďko to nakoupíme totálně, jo. Úplně totálně to tady skoupíme, 6, 7. A vyšlo to úplně parádně, vyšlo to na těch 8 taky, takže super. Tak, rovnou tady teda hodíme. Jeden salát, druhý salát, třetí salát. Čtvrtý, už přiletělo letadlo, Traveling Merchant, a Traveling Merchant přijíždí. To chci vidět. Slyšel jsi ten zvuk? On fakt přiletěl? To je hustý. A ještě k tomu ten zvuk, tak ho slyšíte, ale to je mega hustý, jak je to udělaný, ne? Že prostě vy fakt, hele, tamhle přilítá, on fakt jako, že přiletěl, že tam ta animace byla, že přiletěl. To je fakt mega hustý, tohle jsem třeba vůbec nečekal, že jako bude takhle udělaný. To je fakt hustý, hele, 8, to je ještě tady můžeme krásně hodit. Šup, kukuřičku, tady to rovnou naházíme. Je třeba škoda, že to nemůžete ještě třeba nějak zalejvat a takhle, abyste se o to třeba ještě starali. To si myslím, že by bylo celkem ještě zajímavější, ale nevadí. Koukám, že už mi zbývají jenom tady 4 nějaký políčka a pak máme úplně plno. Hustý. Takže co si u tebe můžu koupit? Čauko, jak se máš? Wow, to má docela dost zajímavý ceny, ty kráso. Golden Apple Seed. Wow. Za 100 coinů si můžete koupit Golden Apple Seed. Ale nefunguje, na ty věci nefunguje no, ten fertilizer, což je celkem zajímavý. OK, nevím, jak dlouho tady teda chlapče budeš, ale to tvoje letadlo je tady opravdu hustý, hej. Potom můžeme koupit za 250 coinů traktor, už jen kvůli tomu, aby jsme se tady mohli nějak tady jako projíždět. Můžeme si koupit i golden traktor, zlatý traktor si můžeme koupit, anebo si můžeme potom koupit teda toho polárního medvěda. To o tom už víme, o tom jsme věděli už předtím. Ty kráso, to je mega hustý, jak si tady rozložil všechno. No ale bohužel, nemůžeme si u něj nic koupit, nemáme na to prachy, takže tady musíme takhle nechat, pokud bychom teda měli nějaký ještě jako těch 100 coinů, kdybychom jako potom teďko jako vydělali a on tady ještě stále byl, tak bych si fakt koupil ten Golden Apple Seed, protože to by myslím, že bylo hodně dobrý a myslím si, že bychom z toho vyhodili, nebo vydělali bychom z toho strašně moc. To by byla fakt parádička. No ale to jako uděláme asi až příště. Já tady dneska jenom takhle ještě nakonec asi seberu různý ty věci, protože by mě hodně zajímá, kolik z toho vyděláme tady z těch, z té kukuřice a z těch, těch rajčat a podobně, z toho zelí, nebo z tamhle toho, prostě musím říct, že to vydělá podle mě tentokrát hodně, když jsme do toho vrazili nějakých 150 coinů, podle mě to vydělá strašně moc. Tak, hele, už je to pomalu teda můžeme, že už to pomalu teda můžeme všechno brát, což je super. Třeba tady kukuřici, tu už můžeme brát úplně totálně celou. V podstatě kukuřici si můžeme vypočít sami, to je v podstatě kukuřice děleno dvěma. Takže to, co vyděláme z kukuřice, dostaneme dvakrát. Máme teda momentálně 48, takže nějakých 86, ne víc, nějakých 96 coinů. Možná i stovák, aby jsme z toho možná vydělali, takže bychom teoreticky ještě mohli zkusit koupit právě ten Golden Apple Seed. Schválně to rovnou zkusíme, protože z těch rajčat bychom to rovnou mohli dostat, si myslím. Hele, jdeme to schválně rovnou zkusit, ještě tady to zelí to tady necháme, nebo ten salát to tady necháme, to ještě bude na dlouho. Jdeme to rovnou prodat, šup, kolik dostaneme peněz? To si nějak srandu, že 98 coinů? Ne. Korn teda prodáváme za 1 coin, já jsem si myslel, že za 2. Tomato seedy dáváme za 2, ty kráso. Ale pozor, máme tady rovnou teda ještě teda zelí, ten letis, ten salát, takže ho rovnou můžeme prodat a jdeme rovnou koupit teda ty seedy. Jdem to koupit, protože ty zbylý saláty mi vydělají na ostatní věci, takže jdeme to koupit, dokovat tady je. A uvidíme, jak to dopadne, ty kráso. Příště, až tady budu vědět, že ten Traveling Merchant přijede, tak si na něj musíme akorát ušetřit víc peněz a bude to lepší. Takže šup, děkuji ti moc a
pozor, only one per customer, takže já si nemůžu jich koupit víc, já si můžu opravdu koupit jenom jeden. Tak to je celkem škoda. To je celkem škoda, ale zase jako chápu to, protože bychom potom strašně moc vydělali. Wow! Wow, tak to je hustý, to se mi hodně líbí, jak to tady má takovýhle malinkatý stromečky, to je hodně dobré. No dobrý lidi, já myslím, že teď můžeme krásně ukončit, doufám, že se vám videjko líbilo z tohohle novýho farming simulátoru. Určitě budeme pokračovat příště, že bychom si možná odemkli i dokonce ty stromy, protože už bychom to teoreticky mohli mít dostatek peněz. No a uvidíme, jak to dopadne. Mějte se a zatím někdy příště. Čus.